Já jsem sama a proto vám píšu. Jediný člověk, se kterým za celý den prohodím pár slov, je máma. Mám s ní ale o čem mluvit. Celá umaštěná smrdíš olejem. Jsem přece řidička. Zkrát nebylo dáváno na vědomí, že jsem ubožák, který nemá ve společnosti slušných lidí co dělat. Mám tedy na vybranou. Zabít sebe nebo zabít druhé. Rozhoduj se takto. Já, Olga Hepnarová, odsuzuji vás k trestu smrti přejetím. Děkuji. V Praze 1973. Proboha ženská, co jste to udělala? Vám se lhaly brzdy nebo co?